Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milí střelci, hledám tady pro vás místečko na tom svém papíře. Tak, taky vás zajímá, jak to bude v únoru. Já tady vytáhnu kartu, která mi poví, čeho dosáhnete, nebo čeho by bylo dobré dosáhnout. Ono toho dosáhnete, ale jak se k tomu doberete, to se nám tady ukáže. Turmalín černý, pojďme si ho přečíst. Cítíte se podvedení nebo zrazení? Ohrožuje vás něco? Jste obklopeni negativními a nedůvěryhodnými lidmi? Nedovolte, aby k vám jejich negativita pronikla. Vězte, že andělé a spirituální průvodci vám pomáhají a bdí nad vámi. S turmalínem je spojený anděl záštity, který vám přináší tuto afirmaci. Jsem v naprostém bezpečí,
Nic mě nemůže zranit. Všechno je v úplném pořádku. Obklopuji se důvěryhodnými lidmi. Dostává se mi požehnání a božské ochrany. Kolem mne se rozprostírá energie dobra a pohody. Tak to je to, čeho byste měli dosáhnout. Pojďme se podívat, co vás od toho odděluje. Ani mi tak nechodí, že vás něco odděluje, spíš jako, že to může být fakt. Že skutečně jste jako obklopeni lidmi, kteří jsou negativní nebo kteří nejsou úplně tak důvěryhodní. Dobře, toho strám stranou na chvilku. Podíváme se, co se tady ukáže v kartách. Jako cesta. Tak chtěl by se říct, vyndej zkažené jablko, ať nenakazí ostatní. Jo, ale to není moc jako praktická rada, to by byl takový alibismus ode mě. Třeba se nám to tady... Tady mi chodí vybrat vám bonusovou kartu, jiným znamením jsem netahal. Tak, ta nám řekne něco víc o té energii zrady a té druhé strany. Máme tady suspend jako veselce, ale cítím tam energii suspenzace. A mně přijde, že pokud s tím jako nic neuděláte, s tou energií, může to znamenat pro vás suspendaci jako pracovní. Z nějakého důvodu vás někdo může jako odsunout na vedlejší kolej. A někdo upřednostní sebe před vašimi zájmy. A pokud se budete nadále obklopovat těmito lidmi, že to bude ve váš neprospěch. A nicméně to už může být něco, co probíhá. Že to tak cítíte, že jste jako zastavení. Jo. Druhá karta. Tady máme vlastně energii slunce. Slunce, což je vlastně jako velmi pozitivní aspekt. Je to radost, je to určitá potence. Je to návrat životní síly. A pak tady máme setkání. Třeba setkání po letech s někým, koho jste milovali. Taková velmi sladká karta. A v případě tohoto tarotu, kdyby tady byl pan Rohlíček, tak sladké by to nebylo, věřte mi. Ale není náhoda, že vykládám s těmito kartami. Tak. No je to zajímavé, ale nic mi víc, jako mě to nepřiblížilo to. O co jde? Tady mi chodí jakoby varování před sociálními sítěmi, jakože se můžete na nich spálit. Tady mi chodí něco jako opravdu až jako zavání to dětstvím. A to dětství je i trošku v této kartě. Jakože to vlastně přináší radost. Dobře. To je karta útlaku. Ta druhá strana to dělá, že to dělá, protože je zatlačená do kouta. A nevím, chodíme tady film Musíme si pomáhat, film, který jsem nikdy neviděl, ale na kterým, u kterého teď jakoby vidím ten plakátek, na kterém je Bolek Polívka nebo někdo s kočárkem. Musíme si pomáhat a někdo tu něco jako kdyby proklamuje, ale vlastně to nedělá. A taky něco bagatelizuje, mi přijde.
A vy mu nasloucháte, to je zajímavý. To je zajímavý, proč vy mu nasloucháte? Mně přijde, že vám to jako sedne. Vám sedne ta jeho energie. Dává vám smysl, všechno, co řekne, je logický. Ale to ukazuje na to, jak to má moc promyšlený. Jo, že člověk v této situaci by nebyl tolik logický. Nedávalo by všechno tak smysl. Naopak člověk, který bude emocionální, bude obhajovat nějakou pravdu. Přijde mi, že vás může do něčeho zatáhnout, skrz co si vy přivodíte tu suspendaci. Tady pod tím vyselcem mi doslova chodí pozorovat si pod sebou neuřízneš větev. Přičemž je zajímavé, že to následují karty, které nejsou tak úplně špatné. Ale co když ty karty nemají zpochybnit to, co je dobré, ale spíš to, o co můžete přijít, když tam necháte působit toho záškodníka. To by už smysl dávalo, že ten záškodník usiluje o to samé, co vy, o nějakou radost, o energii, o záři, o nějaké setkání. Možná je to i sok v lásce. Třeba se někdo z minulosti vydává za vašeho přítele a když se tam ozve někdo další, tak po něm skočí dřív než vy. Zajímavý je, že tady má ta osoba dívčí rukavice, jako kdyby to bylo v zimě, přičemž si přidávají kalichy s květinami. Se vrátím k té kresbě. Ne, mně přijde, že jako mám zákaz vhledu do těch věcí, že si s tím máte poradit sami, že není v mý moci vás jakoby předtím uchránit, není v mý moci vám dát jako relevantní radu, protože vrátím se k původní kartě, vy potřebujete jít do obrany. Já jsem tuhle tu kartu dlouho teď nezmiňoval ve výkladech těchto jednotlivých, ale u vás si zmíním, tohle u vás sedne hodně. Jo, takže ta úvodní část pro vás je a tyto karty vám to potvrzují jako ze všech nejvíc de facto. Vás se to týká nejvíc. Tak jo. Takhle to nechám, no a budu se těšit někdy příště. Pa, pa.